Dámy a pánové, já vás vítám v dalšího videa. Dneska, tak tu máme znova eliminační jízdu alias eliminátora a dneska, tak vám říkám, že vyhraju. Tentokrát já už to zvládnu. A jinak streamovali jsme, jo. Kdo chodí na streamy, big up, kdo nechodí a chtěl by chodit, tak zapněte ještě zvoneček, jo, streamu, hele, zatím není to úplně pravidelný, je to tak jako dost random, co si budem, ale když máte zvoneček, tak vám vždycky přijde upozornění a hele, kdo by tady náhodou neměl ten odběr, tak are you good, bro? Jak nemůžeš mít odběr? Co to je? Dámy a pánové, chtěl jsem se vám trošku jako pochlubit, že Mr. Vítek, ano, Mr. Vítek, už má jednu výhru. Prosím, nějaký potlesk. Děkuju. Ano, i Mr. Vítek to zvládnul po 5:15. Let's go. Tak, kam půjdem? Hele, mám taktiku jít prostě tady k tomu Horizon Festivalu. Tam se vždycky nachází nějaký ten skvost, nebo takhle. Není to úplně jako zaručený, ale nevím, mně přijde, že se tam prostě spawnuje jako víc aut. Tak, pojeď, kam se tady vrhnem? Hnedka to tady projedem, jestli teda tady je nějaký auto nebo ne. Uvidíme, jaký bude mít štěstí. Kámo, děláš si srandu, že tady zrovna nebude žádný auto? O ne, on mi ho vzal. Proč je vyzval? Proč bys to dělal, kluku blbá? Tak počkej a dost. Tak jedem. Je to naštěstí jenom dvojka, nic lepšího nenašel. Vyžral nám to lehce, ale nevadí. My jedeme. Jo, počkej, to je trojka, aha. Dobrý, to je v pohodě. Tak, vezmeme to tady jolo trošku. Vzal bych to možná jako přímo za nosem, tady mezi těma stromama. Ale on to taky bere jolo, tak budeme muset prostě taky, no. Má rychlejší auto, má o dost rychlejší auto. Měli jsme lepší start, ale to je tak všechno. To je tak všechno, jako co tady můžeme nahnat. Ještě kilometr, tak pojď. Teď to je ale už na rovince, ty vole. O ne, to bude vyrovnaný. Tak, hezky pěkně najeď si tady. Dobrý, tady pak máme když nějaký auto, čtyřkový miníčko, ok, to bychom si mohli vzít. O. Kamo. A jeď. Dobré. Tak. OK, on se tam ještě rozsekal. Krása. Já jsem si to radši objel, protože znám se u těchto těch baráků, že bych to tam určitě narval tady do nějakého baráku, co se stalo ve finále jemu. Takže dobrý, postupujem. Ježíš Maria, jsem si vzal dvojku místo trojka. OK, počkej, vezmu si tu čtyřku, co tam byla, doufám, že tam ještě bude. Jinak jsem to zase klasicky vyfailil. Toyota Supra, počkej, nebylo tady něco jiného? OK, nevadí. Fajn, dobře, vezmu si Supru. V tom eliminátorovi mi přijde, že jako totálně skoro nepoužitelná, jo, ale nevím, třeba to je jen můj dojem nějaký, no. Třeba mě může překvapit teďka, co já vím, no. Kory, jinak všimli jste si asi, jako, že je zimní sezóna a jako s tou Suprou uvidíme. Teď bych tady jel, když jestli tady bude nějaký plebík, tak bych ho vyzval a jinak bych si tady asi tak jako chilloval. Tak, kam se vydáme? Ne, neříkej nám, že nám začíná noc, nám reálně začíná noc, o ne. OK, fajn. Nazdar, šéfe. Čtyřka proti čtyřce, tak pojď. Podle mě jdu na správnou stranu, o ne, nejdu. Tak teďka ať dopadnem dobře, on se nejlíp může. Pojď na kola. Ty vole. Ne kámo, já jsem podle mě pomohl ještě bez tak. Ježíši Maria. Vezmeme to po silnici, to je jistota. Kámo, tak uvidíme, kdo má rychlejší auto, je to čtyřka proti čtyřce, podle mě to bude jako dost vyrovnaný. Uvidíme, co je aspoň rychlejší, aspoň zjistíme. Já jako tajně doufám, že to je ta Supra, jo, ale nevím. A vypadá to, že tohle co taky máme. Nice, tady máme miníčko, to už taky nepotřebujeme. Dobré. Tak jo, máme pětku, co tam bude? Ford Focus, not bad, já mám pocit, že tu svoji jedinou a první výhru, tak jsem vyhrál, co to bylo, pětkovej golf, nebo čtyřkový, co je teďka golf? S golfem prostě, s novým golfem jsem vyhrál. A bylo to taky docela, měl jsem hodně dobrý start, díky tomu jsem jako vyhrál. Bylo to těsný pak ve finále. Ale jako vyhrát rovnou jako se čtyřkou pětku a teď fakt nevím, co to je, tak docela cool. Tak, tady je to miníčko a počkej, co tady máme za blázna? Pětka? OK, tak jedem. Tak jo, hele, máš špatný start jak blázen. Tak tohle, to jestli prohraju, tak jsem idiot. Vezmu to hezky po cestě, v klidu Vítku. Kriple blbej! Vítku, ty imbecile! Tohle to snad máme, to je v pohodě. On měl fakt špatný start. O můj bože, teď ve mně hrklo. dobrý. Tak, co tam je dál? Bowler takzvaný, OK, šestka, to je docela fajn auto a jako tady na zimu si myslím, že je docela jako dobrý a teoreticky bychom s ním mohli i nějakou dobu vydržet, uvidíme. Nepatří k těm nejrychlejším,
ale ve finále jede stejně na asfaltu, jak tady na poli mi přijde. Počkáme, až se zmenší zóna a uvidíme, kam pojedem dál. Tamhle jde nějaký borec, tak uvidíme. Kámo, to vypadá na nějaký ty vole, co to je, to nějaký hurakán. Oh, ne, nevyzývej mě. Ještě Gallardo, kámo, ne. Já jsem věděl, že to je nějaký Lambo. Já jsem to viděl podle těch světel. Oh, ne. Kámo, tak to nic, kámo. Uvidíme, hele, třeba se vyseká, co já vím. Mhm, pěkně Vítku, pěkně, skvělá práce. To... Skvělý Vítku, tak to máš úplnou šanci na výhru. Tak to nic, on už bude v cíli za chvíli. To by se musel jako extrémně vysekat a to jako nevím. 16. Jdem znova, musíme ty vole pokořit aspoň výhru. Teda, mám docela jako velký cíle, ale... Fakt bych chtěl už na video vyhrát, kámo, mně se to ještě nepodařilo. Počkej, co nám padne? 40 litrů, OK, dobrý. Tak kam půjdem, dal bych úplně stejnou taktiku, ale tentokrát jsem nahoru. Tak, jdeme na to, let's go. Nějaké auto tady zase ze začátku za mnou, přede mnou. Kámo, neříkej, hej a dost. Proč já jsem vždycky jako smolář na to video prostě? Kámo, já mám pocit, že mi to dělají na schvál, oni si řeknou, a Vítek natáčí, tak mu tady nedáme žádný auto, nic mu tady nespawnem. No a vždycky potkám... Prdele vole, on má lepší start jak blázen. O ne, tak to vůbec pro nás nevypadá dobře tenhle začátek. To bude klačor kick. Ježíš kámo, kudy se vyjíždí tady z toho postraného horizonu? Tak to ty vole nevím no. To kámo borcovi by asi musel spadnout internet, abych vyhrál. Kámo, ale tohle co to je vždycky nejhorší. Vy si vždycky jedete pro auto a přímo proti vám, víte že jedete ze zóny, vás jde někdo vyzvat. Ale počkej, borec docela podle mě tady nabral stromy, kámo, proč já nedržím bubu? Ach jo kámo, já jsem to mohl vyhrát, nevím jo, ale mohlo to být aspoň těsnější podle mě. Tak, tentokrát jde vidět, že na Horizon prostě nedaří se nám tam, takže musíme změnit jinou taktiku. Jiný spawn, o tom to je přesně. Já vám říkám, že teďka to půjde jak po másle. Horizon ty vole, nedařilo se nám tam prostě, když se vám tam nedaří. Co uděláte? Změníte taktiku. Správně. Tak, prosím, nejlíp třeba u Ruse na začátek, byl bych velice spokojený. Jo, skvělý, někdo už našel Audinu RSovou. Skvělý. Tak to gratuluju, no, já jsem našel zatím pěkný hovno. O. Doufám, že to je nějaký AFK pleb, prosím, v nastavení. To je ono. Takovýhle hráče potřebuju. Doufám, že ještě dlouho v tom nastavení budeš, chlape. Geniální. Bez tak se šel někde vymočit, nebo máma mu řekla, hej, vyndej myčku okamžitě. Vítek přijel, přebral tady rukojmého. A letí jak o závod, pane bože, ale Vítku, jestli ty seš vůbec schopný vyhrát na tady nad AFK hráčem, pane bože. O ne. Pohodě Vítku. Ty vole, Vítek závodník, napište do komentářů všichni, Vítek je nejlepší závodník na této planetě. A prosím bez kapy, děkuju. Dobrá levotočná zatáčka. A jedeme do cíle, hodně vyhrocený si myslím jako závod. Bylo to těsný, chtěl bych poděkovat svý mámě, svý rodině za podporu. Že jsem se mohl účastnit tohoto závodu, že mě v tom vždycky podporovali, jo, že věděli, co je pro mě dobrý a díky nim jsem mohl vyhrát tento neskutečný závod. Děkuju. Jaguar MK2. Ježiši Maria. Kdo viděl Best of, víme o co jde, že jo. Tak, potřebujeme vytyčit cíl. Zase to tady, hele, prostě na video nemůžeme hrát ten pussy play, rozumíš? Pussy play si můžu hrát off screenu. Nám jde o to, být co nejvíc dravej a agresivní, rozumíš? Prostě pořádně se po nich vrhnout, ježišmarja, co já tady se budu schovávat na video ty vole v křoví, jak to tady dělají někteří ostatní let's playeři. Myslím vás, to je, jaký pussy mod tady bych zandal, to vůbec nejde. Musíte prostě chtít závodit. Já bych měl taky ty vole už 100 výher, kdybych tady se schovával ty vole v křoví. Tak, co tady máme nahoře? Podle mě nic jako zajímavého, protože jinak už by to, no jasně, už by to někdo sebral, ale počkej, já si to GTR-ko vezmu stejně, protože furt je lepší než tyhle tenhle Jaguar. No, aspoň lehce jsme upgradeli, sice level furt dvojkovej, nevadí. Ne, nevyzývej mě, ne. O ne, ale jako máme lepší start, tak pojď. Nějakou dramatickou hudbu, nějakou, nevím, dramatický proložení, ty vole, emoce bych tam poprosil, ať tam tečou.
Protože já si jdu pro osmičku. Tak. Ty vole, nic nevidím tady, nic nevidím. Do prdele. Jeď! To je čistě v prdeli. Jsem to vzal tou nejhorší cestou. Právě nás pojel. Jak se cítím? Lehce znásilněn. Tak třeba někde jinde, no.